Dobrý večer, pane Čásavský, dobrý večer. Ahoj, Karlíku. Po letech. Počítali jste s tím, že byste se ještě jako videostopáci sešli? Já jsem to v 98. zapích a už jsem jako s tím dál nepočítal. Že? Já jsem se snažil Karlovi nabídnout do jeho hledání ztraceného času, ale on říkal, že by se mnou ztrácel čas.